Ahoj kamarádi a fanoušci naší kapely. Zdravím vás tady z místa v okolí Holkova, kde budeme mít v sobotu koncert. Schoval jsem tady pro vás kešku s dárkama od našich partnerů. Dva lístky na koncert, dvě pivka od pivovaru Lobkovic a dva panáky od Jamesona. Takhle to tady vypadá, je to tady moc hezký. Takže přeju úspěšný lov a úspěšný nalezení kešky. Tak se zatím mějte. Ahoj.